Nyní vám ukážu, jak připojit invertor SMA Sunny Island k naší baterii. Nejprve prosím sundejte kryt invertoru a připojte dva kabely mezi invertorem a baterií. Dále připojte komunikační kabel na CAN portu invertoru k CAN portu baterie. Nyní můžete následovat pokyny k stlačení ADD zleva doprava, což je dolů, dolů, nahoru, dolů. Poté můžete zapnout napájení na baterii a stisknout tlačítko přepínače. Nyní prosím připojte port na invertoru k vašemu počítači a nastavte parametry na počítači. Poté můžete zavřít kryt invertoru a zapnout napájecí tlačítko.